já si myslím, že jo, přišlo hodně, musím říct, že rychlých hráčů, ať je už Kobla nebo Flíček, tak měli bychom to hodně hrát do té rychlosti a prostě tímhle bychom ty soupeře určitě měli přehrát, protože nás je tady fakt hodně rychlých hráčů a myslím si, že když do toho zapojíme pár dobrých přihrávek a tu rychlost fakt využijeme, jakou máme, tak můžeme být úspěšní. No. Tak trochu určitě jo, určitě klade důraz na to, že prostě ví, že tady jsme všichni ti rychlí hráči a že to prostě musíme využívat a žádný stání, prostě napadat soupeře, lítat po nich, prostě odebírat jim puky a být rychlí a prostě dávat góly, no to prostě hlavně to musíme zlepšit, protože v těch přátelácích teďka to není žádná slava, ale věřím, že to zlepšíme a že to jako do té sezony přijde, jo, takže myslím si, že určitě a snad to půjde, no. Tak určitě je to prostě kometa, prostě tady se vždycky chce hrát o ty největší příčky, i když teďka poslední ty dva roky to z naší strany nebylo nic dobrýho, takže určitě už jenom proto, aby ty lidi, nebo aby jsme pro ty lidi udělali prostě lepší zápasy, aby se na to dalo víc koukat a určitě sami lidi nebaví je to, když hrajeme o tady desátý místech, chcou vidět, jak hrajeme o přední příčky, takže určitě i kvůli tomu, že prostě kometa tam patří nahoru a proto zabereme tuhle sezónu a budeme se snažit o ty největší příčky taky hrát. No.